Obávám se, že se nám schyluje k malé občanské válce, a to zítra a v Londýně. Pokud čirou náhodou budete v Londýně, máte cestu a už ji nemůžete odvolat, což už asi pokud sledujete dění tento týden v Británii, tak jste možná udělali nebo neudělali. Co se děje? Zítra 11. listopadu, 11.11. v 11 hodin, den příměří. Ano, den vlčích máků. Já jsem měla, nemůžu teď najít, já jsem si koupila vlčí mák a nemůžu si ho od Legie a nemohla jsem ho teďko najít, nevím, kam jsem ho zašantročila, takže ho nemám, ale správně bych ho měla mít. Já jsem měla totiž takové dilema, jestli si ho budu brát tentokrát nebo kupovat nebo ne, protože mám plné zuby takzvaně už všech válek, tak jsem si to nechtěla tentokrát kupovat, ale nakonec jsem to udělala, protože Británii, co se děje, už je bohužel děsivé. Já jsem už nechtěla moc tohleto téma rozmazávat, ale nedá se nic dělat a není možné to nezmínit, protože to strašně rezonuje a vypadá to i na křeslo ministryně vnitra. A teď se pojďme podívat, co se vlastně děje, nebo co to tady teď tak zmateně vykládám. Jak jsem říkala, zítra 11.11. v 11 hodin se vždycky každý rok slaví v Evropě a v Americe den takzvaně příměří, den vlčích máků, tedy vlastně den a hodina, někdo dokonce slaví ještě 11. minutu, kdy se většinou drží minuta nebo dvě minuty třeba ticha za padlé vojáky na bojištích, spojeno třeba samozřejmě s první světovou válkou, ale v podstatě se to bere za všechny padlé vojáky. No a válečné veterány a tak dále, legie a veteráni, různé spolky prodávají vlčí máky a tak dále, je to taková klasika. V podstatě nic podivného. Většinou se 11. anebo teďko vlastně zítra v sobotu nebo potom v neděli se všude ve městech drží u památníků padlých, které jsou skoro všude v různých válkách, většinou samozřejmě první a druhé světové hlavně, tak se drží takový obřad krátký a hotovo 20 a víceméně tečka. Asi jako třeba dřív to bylo kolem 17. listopadu v Česku nebo 28. října. Ovšem, jak se časy mění, tak i tyhle ty svátky v Česku rezonují jaksi, nebo památné dny spíše. No a tady taky. O co se stalo dneska, nebo co se bude dít zítra a proč varuju? Ano, poslední dobou sílí pro palestinské protesty a pro palestinští aktivisté i vůči kterým já jsem byla velmi benevolentní a do určité míry stále jako by jsem, tak už ale začínají se radikalizovat nebo respektive jejich, řekla bych, že začínají určité síly, jak se zneužívat tohoto k dalším ještě hrotícím se protestům a už to začíná hodně rezonovat. Asi jste viděli, jak jsem sdílela, že okupovali Liverpool Street nádraží večer, kdy se vrací lidé domů. No a postupně to sílí a už jsou ty protesty nezadržitelné. A co se bohužel děje, tak samozřejmě, že proti ním začali nyní chodit jaksi protiaktivisté, kteří jsou označováni, ano, jsou to většinou pravicoví aktivisté, ano, jsou to někdy i takzvaně fotbaloví chuligáni. Ovšem, když jste teďko mohli vidět třeba na The Guardian popisek nebo titulek, že fotbaloví chuligáni se hodlají utkat v sobotu s palestinskými příznivci, tak jste si říkali wow, protože některé deníky, některá média to začínají pojímat nebo pojímají jako levicovo-pravicový boj a začíná se to hodně vymykat kontrole, dost všecko. Graduje to ovšem tak, že na tu takzvaně pravicovou stranu se teďko přidává stále více lidí, protože to řada z nich, kteří i oni sami ti lidé říkají, že zítra na ten pochod půjdou a ne proto, jde o to totiž, že zítra, jak je toho 11.11.,
tak pro palestinští aktivisté oznámili další demonstraci. Oni je teď dělají každou sobotu, to je v pořádku, každou sobotu je vždycky nějaká demonstrace, jakákoliv, vždycky v jaký věku byla v Londýně. Vždycky každý si nějakou větší či menší demonstraci dělá, v tom není nic divného. Ale zítra má být Remembrance Day, prostě den smíření a nemá být nic takového. A oni to takhle pojali, dokonce se začali do tvaru mákových, jakoby vlčích máků, takových těch okrytních lístků, nastřihávat palestinský vlajky a chtějí dělat velký pochody. Což hrozně naštvalo legie, váleční veteráni a strašně se vytočili a řekli, že budou dělat protipochod. K těm se samozřejmě přidali i takzvaně ty fotbaloví fanoušci, jak říkají pravicoví, a další a další. A navíc tu máme zrození opět obnovení Tommyho Robinsona od pondělka, to jste asi sledovali na mém Twitteru. To je ještě jako další věc, která k tomu dodává ty grády. Ten se teda chystá, dneska dával fotku, že se už nechal ostříhat od kadeřnice holiče a že jsou zítra připravený. No a protože se do toho vloží ještě navíc Tommy Robinson a další, tak se obávají všichni, že to bude obrovský clash a že to bude peklo. Takže v Londýně zítra některé linky metra nebudou do 3 hodin, kdy se plánuje, že bude největší clash té demonstrace, takže jezdit. To doporučuji, pokud jedete do Londýna, tak se odklonit na okrajové části a speciálně Westminster bude divoký. Takže tam mít maximálně, pokud chcete velký zrušo, normální člověk by tam páchnout neměl. Teda pokud se nechcete připojit ani k jedné straně, to potom samozřejmě ano, ale pokud chcete jenom tak zrušo, tak doporučuji fakt ne, protože to tentokrát totiž už poslední dobou, a zvlášť tenhle týden, už dochází i ke střetům, už se perou a Suella Braverman, to je mimochodem ministryně vnitra, a ta je v současné chvíli v obrovském klaši, strašně se hádá s londýnským starostou, Sadiem Khanem, protože bohužel on má na starosti metropolitní policii, do čehož mu ministryně vnitra nemůže zasahovat. A Suella Braverman říká, že problém je v tom, respektive jde do Sadia Khana s tím, že on nechává metropolitní policii velmi mnoho benevolencí a že už je řada případů potvrzených, že metropolitní policie, když zasahuje proti palestinským pro a proti palestinským protestech, takže jedná daleko mírněji s propalestinskými příznivci než s příznivci Izraele. A těm naopak dává nálepku extremistický, radikální pravicový extremisté a zachází s nimi daleko tvrději a zatýká je ve větší míře než ty propalestinské. A že to je vlastně problém metropolitní policie, tedy Scotland Yardu. Bohužel Scotland Yard má pod svým patronátem starosta a tady oni naráží na kompetence. Na Suellu Braverman jsou obrovský tlaky z pravice a z proizraelské strany a on zase, no, nutno říct, že i víte, že nemám Sadia Khana ráda, ale pravdou je, že on má přátelé i mezi židy, i mezi některými židovskými rabíny londýnskými. Takže nedá se říct, že je úplně protižidovský, to bych zase nebyla spravedlivá, i když od toho malýho hnusného skřeta nemám ráda, je to pravda, prostě byla bych nefér vůči němu. Takže si nemyslím, že úplně se bude snažit, já si myslím, že on se to snaží nějakým způsobem mírnit, navíc na něj zase tačí jeho propalestinský příznivci, kterých on logicky, protože je člen Labour Party a za ní tam je, tak a ta vládne samozřejmě Londýnu, tak jako je taky v těžkým, to myslím si, že on by nejradši žádný klaše neměl, žádný spory tam, jo, ani z jedné strany. Takže nechci být jako hnusná. Nicméně Suella Braverman by to teda, on se to snaží nějak jakoby řešit, neřešit a Suella Braverman to chce dělat rázně, no a tam je to. Takže mimochodem, abyste byli v obraze, tak samozřejmě vy víte, že Sadiq Khan je muslim, ale umírněný muslim, to zas nutno říct, ale zas na druhou stranu velmi liberální, taky zvláštní odnož velmi liberálního muslima v Labour Party, levice, jako zvláštní, ale funguje tak. No a Suella Braverman je konzervativní, velmi konzervativní pravicová politička, která má mimochodem stejně jako Rishi Sunak indické kořeny a abychom to trošku odlehčili, zajímavé je, že její rodiče byli migranti, ona se už narodila v Británii, stejně jako Rishi Sunak, její rodiče byli migranti indický, ale imigrovali z Keni, Afriky a z Mauricia. A vtipný trošku je, Suella je 43 let, pardon, a její maminka byla velká příznivkyně Dallasu. A ona se jmenuje Suella po Suellin. Jo, po Jarovi manželce. Po té postavě, ne? Po té herečce. Takže Suelle nezbývalo nic jiného, než být konzervativní.
konzervativistkou, konzervativní političkou. Mimochodem zrovna Sheila Braverman je vlastně bývalá, má velmi, to není jako, že by byla kompetentní, jako Vítek Rakušan, že je bývalý učitel, co jako v Česku může být ministra vnitra, kdokoliv, ale třeba i noha u klavíru, ale evidentně, ale Sheila Braverman skutečně je vlastně bývalá vrchní zástupkyně a Gerald Echelnej a je vlastně měla být i původně, byla velkou favoritkou na prime minister, to, co dělá teď Rishi Sunak, premiérku. A taky jsem doteďka nepochopila, proč není, protože měla velkou oporu. A byla nejtvrdší brexitářkou. A jako já mám Sheila Braverman ráda, ona je velmi jako dobrá. Před ní mimochodem byla taky vlastně indický kořeny Viti Patel, předtím ministrině vnitra, no předtím vlastně, on se pořád mění, taky. A oni ty Indky bývají jako tím, že ještě se nemusí moc tolik ohlížet úplně na tu politickou korektnost, tak oni většinou třeba i tu migraci a tak mají daleko tvrdší pro nelegální migraci větší tendenci popírat a tak, než třeba britský, jakoby ve smyslu anglický političky. Takže já třeba Sheila Braverman fandím. Bohužel, ona tady naráží na ty kompetence. A teďko, takže ona bojuje jak lev, ale evidentně se to nedá. Ještě je fakt výhoda, že v tomhle smyslu, je to velmi absurdní a je to tak, že jak Indie stojí velmi na straně Izraele, tak se to projevuje právě i na Rishim Sunakovi, Indovi, Sheila Braverman a další. Takže jako je to zvláštní, že byť vlastně ta vláda, jakoby dá se říct, že britská není tak úplně anglická, stoprocentně, tak svým způsobem vlastně drží pro evropštější směr často než někteří levičáci nebo liberálové skutečně s dlouhým anglickým rodokmenem, což je jako bizár. Ale je to zajímavé a dobré to vzít taky v úvahu. No a takže takovou situaci tady máme, abych to neprodlužovala a kdybyste chtěli něco, tak se ptejte. Čili já zítra situaci monitorovat budu, myslím si ale, že to bude divoký. Jenom abych ještě řekla, tak to, co jsem nastínila, tak co se ještě dělo tenhle týden, tak v pondělí, úterý a ještě kousek středy rezonoval na anglickém Twitteru, vždycky máte to trending, tak tady na X-ku dneska tedy rezonoval Tommy Robinson a to rezonoval, před ním byl jenom fotbal, to vždycky je fotbal, a Kevin, protože Aldi teďko je Vánoce a vždycky, to už několikát, já jsem od roku 2018 nebo 2019, když jsem začínala tenhle blog, tak jsme si dělali všichni srandu, že strašně lidi strašně draho scháněli mrkev Kevina, taková plišová hračka, kterou dávali za strašně směšnou cenu, prodávali v Aldi, taky typický anglický obchod, no samozřejmě německý, který se teď tváří úplně nejvíc britský po Brexitu, což je taky sranda. A nebo bizár. A mrkev Kevin teda Mrkev Kevin teda trendovala, protože zrovna vyhodili launch reklamu na to, to se vánoční, on je to taková ještě animovaná pohádka, z toho děti milujou Mrkev Kevin, jo. Takže všude vždycky u supermarketu, ale já vám tam hodím na X-ko a na Facebook, když tak fotku, protože fakt jsou všude Mrkev Kevin. Takže to bylo jediné, co předhánělo Tommyho Robinsona, jinak Tommy Robinson vedl. Tommymu Robinsonovi nějak z pondělka na úterý, nebo no to bylo, udělal to Elon Musk, teda, nebo nařídil to Elon Musk, takže to bylo z amerického času, takže nějak pondělí, úterý mu účet zveřejnili a navíc on šel, ono už se totiž začalo projevovat speciálně v těch severských městech anglických, myslím, že to bylo Manchesteru, že, ale myslím, že to nebylo jenom tam, jo, že třeba sundavali, že pro palestinští příznivci sundavali tam, kde už byla výzdoba vlčích máků a přípravy na 11. tak to třeba sundali, dávali místo toho palestinský vlajky. No, a on tam vlastně šel, sundal to, dal ty vlajky a dal tam zpátky ty věnce. A třeba tohle video pak hrozně trendovalo, to jsem vám dávala na Twitter, na X-ko. No a tím to vlastně začalo a pak se zjistilo, wow, tak on už má to a on samozřejmě hned začal tweetovat strašně moc tweetů každý den, takže tím pádem se tam dostal. No a samozřejmě se začal připravovat a už všichni jedou. Takže on to ještě, jako on to ještě vlastně akceleruje tohleto. No a je to drama, no. Samozřejmě třeba Nigel Farage a GB News jsou taky opatrnější vůči tomu Robinsonovi, protože oni se vůči němu, než Farage se vůči němu tenkrát, ale to víte, že on vlastně kvůli Tommymu Robinsonovi
udělal Brexit party a odešel z UKIP, protože ale to říkám asi jenom spíš pro fajnšmekry, který trošku ví o té situaci, protože prostě řekl o něm, že je moc promuslimský a že se chce distancovat, protože on zase potřeboval kvůli Brexitu, co šlo tak osekat, jakýkoliv jiný témata než Brexit, takže tam to bylo trochu logický, ale já si myslím, že tam bylo ještě něco jiného, že to byly dva kohouti na jednom smetišti, protože to jsou dvě silné osobnosti a každá dost jiná, ne trochu, ale hodně. A i když byl Brexit, když byly oslavy Brexitu, tak byly před sebou dvě pódia. A kdo mě sledujete, tak víte, já jsem toho točila reportáži. Dvě pódia. Na jednom byl Nigel Farage, na druhém Tommy Robinson. Oni nebyli schopni ani na jednom pódiu se domluvit. Takže ten dav byl, jedno bylo na Green, naproti parlamentu, a druhý bylo jakoby, no prostě jakoby na zatalasený ulici na druhé straně, tam, kde vždycky projíždí král, když královna král teďko, když jadou otevírat parlament a tak. No a po každý. A fakt skončil jeden a ty lidi takhle šli a přecházeli si k druhýmu. A furt ty stejný lidi, protože ty lidi mají rádi oba třeba, jo. Takže to byl bizár. No, takže jako oni takže Nigel Farage samozřejmě teď jako, a byste asi čekali, že se bude radovat z toho mýho domesna. Ne, tam jsou podle mě osobní a i trošku takový jako celebrity spory. Takže si myslím, že to, ale jinak ve výsledku mají, myslím si, že to bude trošku ještě jiný, ale jinak si myslím, že jako budou, že kopou za stejnou věc, samozřejmě i GB News tohle z toho akcentu a tohle z toho téma řeší. Takže uvidíme, jak to bude, no proto vám to teda chci říct, že očekávají všichni, že zítra to bude divoký. Drží všichni palce, protože si všichni myslí, že se budou snažit, že metropolitní policie se bude snažit najít si důvod, aby zatkli Tommyho Robinsona. Kdo chcete vidět Tommyho Robinsona, tak můžete samozřejmě zítra přijet do Londýna, to už asi nestihnete a nedoporučuji vám to. Ale uvidíte ho jinde a můžete ho vidět na Twitteru. Já neříkám, že jsem nějaká extra faninka Tommyho Robinsona, já mám přece jenom spíš radši klidnějšího Nigela Farage. Ale Tommy Robinson je takový trošku provokatér hodně, ale zase pravdou, že aspoň, že on zase díky té své provokaci zvedá témata, které jsou v té politické korektnosti zašoupávaný pod koberec. Takže je to takový trošku ošidný, ale nejhorší je, že vlastně se teďko, že mu teďko ty lidi, když se díváte, jestli vidíte na ten jeho Twitter, tak vlastně vidíte, že lidi mu vlastně píšou, že on měl pravdu, když varoval před některýma věcma, protože samozřejmě jasný každému, že tohleto, to, co se bude dít zítra, to, co se už nějakou dobu děje, takže to není jenom o Palestině a Izraeli, ale že v tom jsou i vlastně muslimský jakoby radikální islám versus antimuslimský nálady a i celkově i celkově samozřejmě i tady jsou lidi pod tlakem, protože i tady klesá lidem životní úroveň. Taky se zvedají nás ceny elektriky i tady. Jo? Třeba pekárna, která je snad stará 100 let nedávno, nebo před dvěma měsíci, vlastně říkala, že už budou zavírat, protože nemůžou, už to prostě nedají ty ceny. Spousta michelinských restaurací taky řeší, nebo spousta, tak on jich jako tolik zase není, ale řeší, že už prostě ubývá to lidí, kteří si u nich jsou schopní vlastně z té vyšší střední vrstvy, která se vlastně pomalu zmenšuje a přichází do ty nižší střední vrstvy, takže jim vlastně ubývá i klientela. A třeba v některých odlehlejších, těch, když nejsou v Londýně přímo, tak to nejsou schopní, tak prostě nemají tohle trochu širší základnu. A tak dále, to jsou ještě další jiné věci. Takže i tady jsou lidi nervózní z budoucnosti, která se chystá i z toho, jestli se samozřejmě ty války všechny nepřelejou a tak dále. A je to prostě komplikovaný. Co se týče ještě komentování potom pana premiéra Fialy, úžasné africké mise a dalších věcí, to budu komentovat zvlášť ve videu. Já celou dobu přemýšlím, jak to nějak pojmout, protože jsem hrozně zničená z událostí v Česku poslední týden a dva, protože se obávám, že ono to je jako trochu vtipný, jo, pan profesor Nutella a tak dále, jako je to ohromně legrační, na jednu stranu je to vtipný, jak s ním, jak to říct slušně, jak s ním zatočili i v Africe už to, co nejsme schopní my Češi udělat, tak udělali za nás Afričani, což jim nutno poděkovat. Na druhou stranu trochu trapný, ale to je jiný téma, tak do toho nebudu zabíhat a ještě to nějak promyslím, protože já jsem z toho zničená, protože se obávám, že to kromě téhle tragikomické složky bude mít ještě jako dalekosáhlý následky pro Česko teda. Ještě horší, než si možná často lidé uvědomujou, mi přijde. Takže bych zakončila něčím veselým, takže držme palce Suelle Braymen a ne Suellen z Dallasu. To je asi všechno. Jo. A
Jestli zítra budete v Londýně, tak si držte palce. Já se vám pokusím večer udělat nějaký souhrn. Nebudu vám asi dávat během dne, abych nespamovala na Twitteru. Budu to dávat asi samozřejmě zase na Twitter. Ale myslím si, že dám spíš něco souhrnného, nějakou souhrnou zprávu o zítřku večer, protože si myslím, že se to zítra asi celý i vyvrbí. Držme si palce, protože zatímco všechny, většina demonstrací jsou většinou proti vládě a ty lidi jsou spíš jako proti vládě, proti tomuhle, tak naposled, když šli lidi proti sobě, tak to bylo, když bylo bitva o Brexit. A na tý bylo ještě specifický, že většinou se jí účastní takzvaně jenom Evropané, takzvaně bílí Angličané a tak. A ostatní se do toho moc nepekli, což bylo docela zajímavý. Dělala jsem akorát jednoho pána muslima, který byl ještě od UKIP, což bylo teda taky bizar. Tak mi potom taky dal takový zajímavý rozhovor. Ale většinou to byly takzvané, byla to záležitost Evropanů. A bylo to divoký, bylo to šílený, jo, se ty 4 roky. A tohle to je vlastně něco podobného. To tady nám začíná jakási podivná další občanská válka a tentokrát ta mentalita je ještě multiplikovaná prostě tím, že to tentokrát už není jenom otázkou Evropanů, ale je v tom v podstatě zapletený aspekty africko-blízkovýchodní a i další, hlavně spíš ty blízkovýchodní než ty africké. Ale stejně, jako tentokrát už to nabere další rozměry a myslím si, že to bude hodně výbušný teda. A doufám, že ne doslova teda. Takže asi tak. Držme si palce, ať to není tak drastický, ale je fakt, že se na to všichni teda připravují ozbrojené složky a tak. A čeká se, jak to dopadne a doufám, že to zvládne hlavně Suella Braverman teda. I když si myslím, že určitě by spíš měl skládat celý Khan, protože to, co dělá, jestli to metropolitní policie nezvládne, tady Scotland Yard, tak je to jako jde za ním, podle mě. No nic, to už jsou jako detaily, to vy nevyřešíte. Ale jenom tak, kdybyste chtěli vědět, co a jak. No. Tak jo, mějte se hezky. Hezký den vám přeje Janina z Londýna. Ne, teď já nejsem z Londýna, asi přiznám, že a nebudu tam zítra. Ale budu mít informace, to jsem se zařídila, ale já nejsem sebevrak. Mějte se hezký den. A ještě vám chci jenom říct, že mimo Londýn, třeba v jižní Anglii a tak dále, úplný klídek a nikde žádný palestinský vlajky nejsou. Jo, je to jenom v Londýně a ve velkých většinou severských městech. Jo, nikde jinde tady jsem neviděla, tady mimo Londýn a tak, když jsem dělala teďko, jsem to čekovala prakticky. Žádná palestinská vlajka. Že celá Anglie není ztracená v tomhle smyslu. Jako nechci se dotknout pro palestinských příznivců teďko, ale fakt se mi to nelíbí, začíná to mít ošklivý obrátky. Mějte se hezký den vám přeje Janina z Londýna, mimo Londýn. Čau.